Takže čau lidi, já vás tady vítám u mého dalšího tutoriálu, u druhého, a dneska to bude jak vyrenderovat v HD kvalitě video, takže a bude to z Camtasia Studio 7. Takže my se do toho pomaličku pustíme a už jsem tady udělal si jakoby intro, které si tady můžete taky vytvořit. Najedete si na tuto složku a kliknete třeba sem. A už tady máte intro, vlastně můžu vám ho přehrát. A jsou tady různě i jiný. Prostě jich tady docela dost. Určitě se dají i nějaký nastahovat a tak, ale já přes tohle zásadně intro netvořím. Já tvořím intro přes Cinema 4D. Na což si můžeme taky někdy udělat tutoriál. A teď už vlastně do tuto. Takže i kdybyste chtěli nějaký tutoriál i na Camtasia Studio, jak třeba používat tyhle ty věci, co jsou tady a tohle to a tak mi napište a já to klidně natočím. A já si myslím, že to budu točit stejně, protože když nebudu mít zrovna co dělat za tutoriál, tak se vydám do Camtasia Studio 7 a natočím něco tady z toho. Takže dneska už teda renderování. Takže když už máte hotové video tady takhle, tak kliknete tady na to. A já už jsem tady měl připravený tohle 1, 2, 3, ale to je jedno, já to takhle rychle smažu a vytvořím to znova. Takže si kliknete na, já to ukážu znova, takhle sem a na new. A teď už se vám odebře ta tabulka. A sem si dáte vlastně název, já tam dám to 1, 2, 3. Pak si kliknete na WMV, Windows Media Video. Dáte další. Tady to necháte, jak to je. Musí tam být Camtasia Studio Best Quality. Pokud to tam nebudete mít, tak můžete hledat šťastné hledání. Ale měli byste to tam mít každý hned na začátku, jak na to kliknete, a teď kliknete na tlačítko další a teď už se objevíte tady a tady už začnete přenastavovat. Tady napíšete 1920 a sem 1080. Takhle dáte si to prostě na rozměry, jaký chcete, aby bylo to video. Tady necháte normálně černou, dáte další, tady nebudete zase přenastavovat nic, dáte dokončit. Tady dáte close a vlastně už vidíte, mám tady tohle sto. A už to máte v HD kvalitě, teď už na to stačí jenom kliknout. Tady už vidíte ty rozměry své a v tom, čem se to bude dělat. Jakoby formát a to. Dáte další. A teď už jakoby samotný renderování. Teď už si dáte sem název, já tam napíšu třeba free crafting prostě. Dám dokončit a vlastně už se mi to rendruje. Takže až to bude hotové, tak se vrátím zpět a zatím čau. Takže jsem zpátky a už se mi tady vlastně otevřelo video, to se vám po dokončení hned otevře a hned se vám spustí. A teď vám můžu ukázat, jak to vypadá, když je to v tom Full HDčku. Vlastně kliknu na to dvakrát a mám to přes celou obrazovku. Můžu vám to přehrát. Takže vidíte, že to funguje. Určitě. A já vám děkuji za shlédnutí a uvidíme se zase u dalšího videa. Ještě tady vlastně kliknete jenom na dokončit. Teď jsem měl trošku menší přeřek. Nevím. Prostě dokončit kliknete. A teď už to vlastně můžete klidně vypnout, já už v tom teď stejně dělat nebudu. A jo, budu, já přesto vlastně nahrávám. No, takže to, já to nebudu vypínat, už to klidně můžete vypnout. A tady se vám vlastně na ploše uložilo video, znovu si můžete přehrát. A vlastně můžete ho uploadovat hned na YouTube, nebo případně tam, kam chcete, takže to už je na vás. Třeba se ho jen tak nechte v počítači a pošlete kamarádům. Takže já se s vámi loučím, uvidíme se u dalšího videa a já vám moc děkuji za shlédnutí. Jestli se vám video líbilo, dejte like, popřípadě odběr, děkuji předem a u dalšího videa, takže čau lidi.